Winding some traveling. Takže já vás opět zdravím všechny srdečně na mém kanálu a v tom mém videocáku bych chtěl určitě říct jednu pozoruhodnou věc, a to sice tu, že tady mnoho věcí prostě je postaveno tak, jak by postaveno být mělo, jo, a je důležitý vědět, jo, že tady prostě tady ty videa už točím v HDčku, jo, je to tak, protože tady ten telefon už má HD a ono to ani jinak nastavit nejde, protože já jsem to v HDčku neštěl, já jsem to štěl normálně, protože já nemám rád žádný super kvality, vy co jste mě sledovali dřív, tak víte, že já jsem natáčel vlastně ve smyslu, že jsem měl stažený jas na telefonu, tady jsem měl zaslo všude tmu. Jo, ale to je to, co právě, že jsem měl jiný telefon, že jsem měl starší typ, nebo ne starší typ, taky jsem měl dobrý telefon, ale tady ten je mnohem, mnohem lepší. Předtím jsem měl iPhone, a vlastně když jsem to točil, tak já jsem byl léta iPhoneový, jo. Vlastně točil jsem to vlastně na iPhone 6, jo, ale iPhone 6 má o 10%, myslím, slabší kameru a foťák než tady to, já nevím, co to je, já, víte, co mě je 52 let, já se v telefoně nevyznám a nevím, co je tady to, ale bylo mi řečeno od několika znalců, od několika kamarádů, mám hodně kamarádů, co podnikají v tom smyslu, ve smyslu telefony, co podnikají různě takové s mobilama, tak prostě S novejma mobilama samozřejmě, bavím se tady o novejch mobilech v krabicích, ne žádný vaše trapný z bazaru, to fakt ne. Ale z bazaru jsem snad nikdy neměl ani hodinky, to ne, to je rozhodně pod mojí úroveň a vždycky bylo, jo. Já si všechno kupuju nový a vzhledem k tomu, že, jak říkám, jsem letitý podnikatel, takže mám kontakty, že jo, a my podnikatele se mezi sebou tak známe, všichni, já podnikám sice úplně v jiných kurzích, v jiných věcech, ale docela jedno prostě, jo, když jste podnikatel a jste na nějakým určitým zebříčku, tak to, v tom zebříčku se znáte i s jinýma podnikatelama, který třeba podnikají úplně v jiný oblasti, jo, ale podnikají výdělečně stejně, jo, a to je to důležitý, proč se s nima držet dobrý kontakty přátelský, jo. Je určitě jako důležitý říct, jo, a právě proto já mám hodně přátel, který mají mobily, který respektive podnikají s mobilama, s novejma, to znamená, než mobily jdou na krám. Oni dávají, mají, prodávají do krámu, Planel Elektru a tady těm, oni jim to prodávají, jo, jim to prostě dávají všem. A do těch obchodů, a tam si to pak koupíte za plnou cenu, že jo, ale já jsem jejich kamarád a jsem taky podnikatel a zase na oprátku. Jo, když oni potřebují něco ode mě, jo, já teď momentálně mám 4 restauranty, takže když třeba někdo potřebuje rezervaci, předčasně, u mě je těžký si sehnat rezervaci, to musíte tak měsíc dopředu, takže teď tu restauraci vlastně mám 4 měsíce, jo, ale je to prestižní restaurace, jo, prostě je to první jakost restaurace, jo, nad tím mám 10hvězdičkový hotel. Vlastně to mám z toho, že jsem prodal oba dva bordely, prodal jsem všechny gymy, prodal jsem všechny boxkluby a prodal jsem vlastně všechno, co jsem, jaký podnikání jsem měl a začal jsem podnikat v prestižním, ale zdůraznuju, v prestižním restauratelství, jo. A právě když někdo potřebuje rezervaci, myslím z mých přátel, tak mají samozřejmě přednost. A proč mají tu přednost? Ne proto, že by byli kamarádi. Samozřejmě, že jsou. A my podnikatelé jsme takový přátelé, že nám jde prostě o prachy, o biznis. Jo? Jenom jak si pomoct, o nějaký city, to do biznisu nepatří. Páteř nesmíte mít, o tu jsem dávno přišel a na to jsem hledej, protože kdybych páteř směl, tak bych to nikdy nedotáhl na miliony. Jo? Kdybych páteř směl. Proto ji nemám. Bezpáteřnost je důležitá věc. Důležitá věc je bezpáteřnost v podnikání. Jinak neuspějete. Jinak nikdy v podnikání neuspějete, když budete upřímný hodně. Nikdy ne. Musíte být zmledí a až nezdravý svině.
Jo, jako já, ale to je jedno, sype to sype celý život. Vlastně celý život, no, od 90. let to sype jako svině, ale to je v celku jedno. Ale chtěl jsem říct určitě tím telefonům, jo, že já prostě se tak v telefonu nevyznám, ale mám prostě kamarády, co v tom podnikají, jo, a právě já jim třeba domluvím rezervaci, nebo dřív, když jsem měl box kluby, jsem podnikal v tajtom smyslu, tak jsem jim třeba domluvil tréninky třeba s Lukášem Konečným, domluvil jsem jim třeba trénink, když jsem vlastně vlastnil gym v Praze, tak jsem jim domluvil tréninky MMA s Carlosem Vémolou a na oprátku oni mi třeba zase vyhověli, když jsem třeba potřeboval telefon novej, no tak než jde na krám, tak oni mi ten telefon dají dřív než jde na krám, novej telefon, tak ho já můžu mít. Tady to je Huawei něco, já nevím co to je, to nějaký prostě Huawei a já jsem na něj dostal 59 cenu. Z důvodu, že mi to právě prodal, nebo prodal, dal mi ten telefon můj blízký přítel, mi ho dal za hodně přijatelnou cenu, jo, a řekl bych, že hodně lidí by na mě bylo nasraných, jo, protože telefony, který vy si kupujete za 6, 8 tisíc, já mám v přepočtu za pár stovek, jak když si to odeberu na daních, jak když si to odeberu na zdravotním, jak si to odeberu tady, tak ten telefon stojí 3 koruny pak pro mě. Jasný, že dám 10 tisíc třeba, ale to když odečtu z firmy, odečtu to, odečtu tak, odečtu pobočku, tak to prostě, tak ve výsledku pak ty věci máte zadarmo, ale to je právě tomu já, jak rád říkám, to je kouzlo podnikání, musíte to umět, musíte umět podnikat, jo. A když to neumíte a podnikáte a jste hodní a milí, tak to nikam nikdy nedotáhnete. Protože abyste byli dobrí podnikatelé, tak musíte být bezpáteřní byznysmeni. Jinak v dnešní době je to smutný, ale je to tak. Protože co je smutný, to je zajímavý. Jo, veselí lidi nezajímají. Vemte si, na co se podíváte radši, na trapnou komedii a nebo na dobrou kriminálku. Přeberte si to.